Dobrý den. Tolerovala byste H a D výměnu za B, C a A? Tak to ani náhodou. To vaše A je dost slabý. Krávo! Debile! Je, ahoj! Ahoj. On mi řekl krávo. To je ale debil. Jsi v plném právu. Ona mi řekla, že jsem blbec. To je ale pipina. Ale jsi v plném právu. On mi řekl krávo. To je ale debil. Jsi v plném právu. Ona mi řekla blbče. To je ale pipina. Ale jsi v plném právu. On mi řekl krávo. To je ale debil. Jsi v plném právu. Ona mi řekla blbče. To je ale pipina. Ale jsi v plném právu. On mi řekl krávo. To je ale debil. Jsi v plném právu. Ona mi řekla, že mě miluje. A co ty na to? Ale kdyby to nefungovalo, vždyť je to... Ale jsi v plném právu. On mi řekl, že mě miluje. A co ty na to? Budeme se brát a jdeme na svatební cestu kolem světa. Takže se dlouho neuvidíme. Čau a drž se. Ahoj. Šťastnou cestu.